Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska mám docela nabitej program. Chtěla bych se dál věnovat jahodovým samolepkám, protože ty jsem teďko na nějakou dobu úplně zazdila a chtěla bych je už konečně dodělat, protože mě to samotnou pěkně štve. A teďko jsem akorát donahrávala video na YouTube, který vy už jste viděli, který vycházelo minulý týden. A teďko, ještě než se vrhnu na malování, tak musím jít zabalit jednu objednávku, která mi přišla na e-shopu. A je to objednávka číslo 98, pane bože. Chci vám za to fakt hrozně moc poděkovat, strašně si toho vážím. A teďko jdu balit. Ještě než balíček půjdu poslat, tak musím odpovědět na pár e-mailů a potom už mě konečně čeká malování. OK, tak jdeme. Jsem zpátky. Ještě jsem stihla zalakovat tuto malbu, takže teďko ji jenom musím nechat zaschnout a už je připravená k odeslání pro někoho z vás, kdo udělá s tou objednávku. Jsem fakt strašně zvědavá, kdo to bude. A já do teďko, protože jsem to lakování natáčela na Reelsko, tak to Reelsko do teďko sestříhat, budu ho pravděpodobně rovnou i postnout a pak se jdu vrhnout na tvoření. Tak pojedeme. Super pes. Hello. Zdravím vás další den. Včera jsem malovala hrozně pozdě do noci a pak jsem šla rovnou spát. Každopádně dneska budu vyrážet do práce za chvíli, ale teď jsem se vrátila z procházky s Hakoušem a mám ještě trošku času, takže půjdu ještě na chvíli kreslit. Takhle to by the way zatím vypadá. Tady jsou už hotové kresby, které jsou rovnou i s pastelkou. A tady mám to, co jsem dělala včera. Tady se pastelkou na to ještě chystám. Upřímně si nejsem jistá, jestli jsem to nepokazila těma tmavýma vlasama, ale ono, až já do toho sáhnu tou pastelkou, tak to bude také vypadat trošku jinak. Každopádně jsem na to dost zvědavá. Tak jsem toho moc nestihla. Čau, zdravím vás další den. Venku je dneska very sexy deštivo. Já jsem včera kreslila docela dlouho do noci, ale nejsem absolutně schopná s tím pohnout a vůbec nechápu, co mi tak strašně dlouho trvá. Každopádně teďko bych chtěla jít pokračovat, abych už tu kresbu konečně dokončila a konečně mohla udělat ty samolepky, které mi trvají úplně 150 let. Moc se omlouvám všem, který na ně čekáte. A potom si musím jít oběhat nějaký věci a potom odjíždím na pár dní pryč, takže jsem zvědavá, kolik toho dneska stihnu. Taky jsem si by the way koupila nový skicák a to tenhle ten Mix Media od Strathmore. Já vím, měla bych si přestat kupovat nový skicáky, ale na moji obhajobu já jsem si tenhle ten koupila proto, že bych se ráda letošní rok pokusila udělat úplně celý Peachtober. Já jsem hrozně velký fanoušek všech tady těch prostě Inktoberů a různých jiných touberů a strašně mě baví ten koncept jako takovej. A vždycky jsem hrozně chtěla dát si jeden měsíc a ten opravdu každý den namalovat to jedno daný téma, ale upřímně nikdy se mi to nepovedlo, protože vždycky to na něčem
prostě selhalo, vždycky jsem na to třeba neměla čas, nebo jsem to prostě z nějakého důvodu nedotáhla. Tak jsem si říkala, že když si na to koupím skicák a budu každý den dělat prostě do tohohle jednoho skicáku a uvidím, jak to přibývá, tak by mě to teoreticky mohlo namotivovat a mohlo by mě to donutit. Uvidíme, jak to dopadne, já vás budu ovšem samozřejmě informovat. Nechci se popravdě pouštět do klasického Inktoberu, protože tam je na mě až příliš mnoho omezení a nerada dělám černobílé, mám ráda barvy, ráda pracuju s barvama. Už hodně dlouho sleduju jednu umělkyni, která se říká Fury Little Peach a ona dělá právě svůj vlastní Peachtober, který mě se zamlouvá popravdě mnohem víc než klasický Inktober. A ona už právě vydala témata na letošní rok, takže jsem si říkala, že bych si to mohla tak trošku jako připravit, naplánovat dopředu a uvidíme, jak mi to půjde. Konečně mám hotovo. Trvalo mi to strašně dlouho, ale jsem ráda, že to mám. Jsem dost zvědavá, jak bude tenhle ten motiv vypadat jako samolepka a upřímně přemýšlím nad tím, že by si možná zasloužil taky nějaký print. Každopádně, já teďko vyrážím ven, jdu si oběhat nějaký věci a potom budu pravděpodobně odjíždět. Takže nevím, kolik vám toho ještě stihnu nahrát, když tak se vám přihlásím až pak. Zpátky. Zvládli jsme to i s procházkou s Hakoušem rovnou. Ten vypadá, že je z toho deště pěkně vyřízený. Nakonec je tady trošku změna plánu a já budu odjíždět až zítra, ale oběhala jsem všechno, co jsem potřebovala a plus i něco navíc. Jdu si dát teďko malou sváču v podobě skořicový rolky a plus tady mám ještě něco a to je tadlenstá čokoládová bomba do mlíka. Takže vytáhnu si můj kakaovej rendlíček. Tohle je rendlíček, ve kterém si vždycky dělám kakao. A jelikož dneska nikam nepojedu, tak přemýšlím nad tím, že půjdu dál pracovat na těch samolepkách, protože mi ještě chybí jeden poslední motiv a možná si k tomu pustím Gilmorky. Já jsem se vždycky první dávala mlíko a pak až tu bombu, ale tentokrát to asi udělám v obráceně. A hodím si tam tu bombu a teď to teprve zaliju mlíkem.
Tak jo, a to je ode mě pro tohle video všechno. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mu dáte like a přihlásíte si taky odběr na mém kanále. A pokud byste mě chtěli podpořit ještě jinou formou, budu moc ráda, když mrknete na shop.eliškakulíková.art. Já vám moc děkuju, že jste se koukali a uvidíme se zase příště. Tak zatím ahoj!